Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták u dalšího dílu našeho Let's Play Minecraftu, šestá série. Už nevím, kolikátý díl. Takže, vidíte, 36. level, jo, tady 36, takže farma na zkušenosti funguje velmi dobře. A já teď potřebuju udělat si lehce místo v inventáři. Počkej, tady, ne, to neopatří sem. Potřebuji dřevo. A potřebuji knihy. Tak, a jdu rozbít tady ty knihovny, které mám tady. Jo, vidíte, aspoň rozbiju tu sekeru. Tak, a já mám totiž náhradní. Železnou. Padají mi z toho knihy, což je super. A já si jdu vyrobit knihovny. Takže kolik mám knih? Stak a kousek, takže budu potřebovat... Z jednoho dřeva jsou 4 a jich potřebuju 6, takže jich budu potřebovat hrozně moc. Ale vlastně děleno 3, tohle je, že jo. 16. Takhle, takže... No, prostě se s tím nějak... Nebudu si hrát na to, že jsem nějaký matematik, protože to vlastně vůbec není pravda. Tak a ještě vyrobíme jednu knihovnu a to bude... No, nebude to poslední. A tady mám ještě 18 těch... 4, 5... 6... Tak. A potřebuju 6 dřeva... Do každého políčka nemám. Sakryš. Musím vyrobit ještě dřevo. Jo, tak to už opravdu nedám. Takže ještě potřebuji další dřevo. A vůbec, kolik těch knih budu potřebovat, abych jich neměl moc, ale tak... Co jiného bych dělal s knihama, že jo? Než ty je také spotřebuju. Tak z toho dřeva stejně budu ještě málo. Nebudu. Tak, hotovo. Konečně, takže mám 27 knihoven, super, takže jdu, vezmu si ten enchanting a vezmu si 3 diamanty, no jasně, řeknu 3, dám tam 4, pak tam přidám 1, no. Tak a vyrobím si diamantový krumpáč a tenhle si nechám. Tenhle jako je rozbitej, ale vyrobím si ještě další, třeba 2. Že to je blbost, já to všechno stejně utratím na jeden, na ten diamantový. Dobře, jdeme dolů a dáme tam enchantovací místnost k pavoukům. Jo, jinak ještě... Něco napadlo, tyjo. Jo, s těma zvířatama, že budu muset nějak udělat, no a farmu na stromy taky si chci udělat, protože dřevo, jak vidíte, jak mi dochází, teď už úplně. A potkal jsem další slimy, teď, jak je tam to světlo, jo, jak se nalil ty pochodně, tak to funguje. Ty slimy se tam spawnujou a ostatní potvory se tam nespawnujou, což je úplně super. A mimo jiné, my jsme tady docela nízko, nějaká úroveň 90, něco takového, počkáte v 3. Úroveň 10 a slimy se spawnujou až do úrovně 40, takže můžeme udělat vícepatrovou slime farmu. Blbě, musím tudy. A nebo to vykopat nahoru, já nevím, jestli třeba nad tím nejsou nějaký jeskyně, protože nad tím jsou jeskyně, tak ty slimy se můžou spawnovat v těch jeskyních a my přijdeme o nějaký spawny, že jo, u nás, jakoby v té farmě nebo v té místnosti na ty. Takže jsem tady zpátky, jak vidíte, mám zavřeno, vím, že tak ty pavouci to, jinak je to nebezpečný, protože normálně já jednou při tom tady farmení se mi stalo, že jsem to zavřel, a pak, když jsem to otevřel znova, tak asi 2 pavouci normálně utekly ven a začaly mě tady to, takže jsem je musel spacifikovat. A prej se děje i to, že když tady stojíte a jsou tady pavouci a odhlásíte se a znovu vlezete zpátky do světa, takže někteří pavouci z toho jsou venku.
Takže je to podle mě lepší, když jdu pryč, tak to uzavřít a máte klid. Takže já začnu tady asi vytvářet nějakou tu místnost snad tu, takže budu potřebovat blablabla, takhle bude ten rozměr. Tak. A bude stát tady ten table, takže tady takhle, ono to funguje i z těch knihoven z rohů, takže to dáme i do těch rohů samozřejmě. Kolik jich mám ještě? 12. 1, 2. No tak, jo, on je tam pochodeň, jasně, rozumím, jsem blbej. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Ještě jedna zbyla, tak ji někam vrazím. Tak třeba tam do toho rohu, rohu. Proč jsem spadl dolů? To jsem tak nešikovnej. Asi jo, taky tam jsem. Tak jsem si tam pochodeň. Sem vrazím enchanting table. Zatím je to zhnusný, ale písmenka lítaj. Tak se koukneme, jaký nám to nabídne levely. 13, 27, já potřebuji něco přes 30. 32, chci víc. 34. To vypadá zajímavě. A zkusím najít nějaký, až mi to dá. Hele, 36, tak to dáme, uvidíme. No. Takže teď je to enchantovaný. Já se tam bojím najet, protože jak mě tam najedu, tak si dozvím, co tam je, a tam je nějaká hrozná blbost, takže... Hele, Fortune 3, což je úplně super, je tam Efficiency 3, což je zrychlení, to prakticky u toho diamantového znamená, že skoro všechno budu těžit instantně, samozřejmě ne ten obsidián, že jo, ale jako normální bloky. A efficiency a fortune je to štěstí, což znamená, že by mělo nám padat víc věcí. To je úplně super, že se mi to podařilo dostat na tenhle první diamantový krumpáč. Takže já jdu. A počkej, kde mám? Diamanty jsou u slimů, tam venku. Jo, jasně. Takže nejbližší budou asi u slimů. Takže jdeme ke slimům a uvidíme. Počkej, jdu blbě zase. A uvidíme, kolik nám vypadne diamantů z toho. Teď bych nerad spadl do lávy a s tímhle, co mám u sebe, tak umřel. Takže, jdeme ke slajmům, já už si radši vezmu meč, kdyby tam něco přece jenom bylo. Je tady někdo? Není tady vůbec nikdo. To je úplně ideální. Mám u sebe, samozřejmě, že u sebe mám nějaký bloky. Takže, já si tady postavím jenom takový malý, abych to, tomu dosáhl pohodlně. Tak si tady postavím jenom malou tu, takhle. Takže jsou tady čtyři diamanty. Čtyři diamantové bloky. A já do nich jdu kopat tady s enchantem Fortune 3. Jeden, ty ve čtyři. Tři, dva. Takže pozbíráme, přepočítáme a máme 10 diamantů ze čtyř bloků. Což je úplně imba, hyper cool. Další diamanty jsou tady, jak jsem už dřív zmiňoval. Dostal jsem se k ním opravdu velkou náhodou, ale jsou tady. Je tady teda tři bloky, takže uvidíme, máme jich 10. Z toho vypadly 3, z toho vypadl jeden a tady by mohl být jeden, zase jeden. Takže máme 15 diamantů, což je taky super. A poslední blok diamantů, hele, je tam skeleton. Já ho nechám na pokoji. Au, on mě ale nenechá. Au. Jde za mnou. No, než se sem dostane, tak už na mě zapomene. Běž, Foreste. Takže teď jdeme ještě na ten velký diamantový kus, co jsem ne našel, ale co mi byl porazen. Poražen? Ne, porazen. Tak, to je tady. Takže teď mám 15 a je tady 3, 5, dalších 5. Takže kdybych to kopal normálním pickaxem, tak budu mít 20, ale uvidíme. Hele, to byly 3 nebo 4. 4, 3, 1 jenom, ok, 4 a 4. Takže 30 diamantů z těch všech, takže z těch všech bloků nebo kostek. To je úplně bombastický, samozřejmě funguje to i na další suroviny,
Já teď nevím, jestli tady, hele, tamhle je ten redstone, takže když kopnu do redstoneu, tak vidíte, kolik z něj napadá kousku, jo. Myslím si, že to nefunguje na, jo, že to nefunguje na železo, že to z toho vždycky padá jenom jedno. Bohužel, trochu bohužel, ale ono toho železa, jo, jedno, toho železa je opravdu dostatek po celém světě, takže to se tak hrůza není. Ale já to budu, teda tenhle ten pickaxe si budu schovávat a budu ho používat jenom na diamanty a na samozřejmě lapisy, které jsou taky docela super a je určitě dobrý jich mít víc, protože je to dost unikátní blok, za který uděláte pěkný modrý kosky a dají se z toho postavit různý kraviny, třeba koberec nebo něco takového. Každopádně, tyjo, mám 30 diamantů, takže já běžím domů a dám si je do bedny, poněvadž nerad bych, aby mě s ním odbouch nějaký creeper nebo něco takového. Nahoře to vypadá, že je tma, což je super, doufám, že na mě vybouchne creeper. No, takže teď mám opravdu pěknou zásobu diamantů, žádný další nemám nikde, takže budu se, až budu potřebovat další diamanty, tak se budu muset opravdu někde vydat na nějakou výpravu nebo pokračovat v mojím těžení tam v mých chodbách, co jsme teď vlastně byli. Tak, už jsme v bezpečí doma, takže s těmahle dvouma, co tady mám, tak mám celkem 33 diamantů. To je úplně bomba. Já samozřejmě mám v plánu udělat si další diamantový pickaxe a dále je enchantit, protože je tam ještě, jsou tam ještě zajímavý enchanty. Například bych hrozně rád na další diamantový pickaxe měl tenhle ten Unbreaking, jo, protože to vlastně prodlužuje životnost a kdybych na to měl Unbreaking 5 nebo 4, tak si myslím, že je to 4x díl to vydrží ten pickaxe, což je strašně moc bloků s tím diamantovým. No, pak je ještě silktáč, což znamená, že vy vlastně vytěžíte to, co ten blok jakoby je. Ve skutečnosti třeba nevytěžíte redstone, ale vytěžíte redstoneový blok a funguje to i na sklo a funguje to i na trávu. Takže když chcete někam přenést trávu, jo, já třeba kdybych chtěl mít tady doma trávu, tak za normální okolností bych prostě si musel z normální trávy sem prostě dovést cestičku a až do baráku a počkat, až mi sem doroste. Ale kdybych měl nástroj se silktačem, tak si tu trávu vykopu jako blok a normálně si ji můžu zasadit a mám vyřešeno. Takže ten siltač a, jak jsem řekl, rozbíjí se s tím sklo, to je úplně super. No, já tady mě vznikla místnost a tu místnost já tady samozřejmě využiju a udělám si tady velmi pravděpodobně asi tu farmu na tyhle ty sugarcany nebo že bych tady udělal tu tree farmu udělám jinde, na to musím mít vysokou 8, 8 ten, to asi udělám dole. Dobře, dobře, ale to budu dělat offscreen každopádně, protože to bude jenom hromada kopání, ale co já určitě udělám je to, že ještě si udělám další levely a vyrobím si další diamantový pickaxe a enchantím ho. Rád bych na něm ty další enchanty měl. No, takže dobrý, já jdu zatím teda řešit nějaký věci offscreen a až něco bude, tak to znova pustím, což teda pro vás bude jenom pikosekundička. No, takže se mi stala pěkně nepříjemná věc. Já jsem začal dělat tu tree farmu, jo, farmu na stromy a říkám si, půl potřeba, tady už jenom rozdělanou, jo. A říkám si, budu potřebovat sklo a tady ty písky, co jsou tady u břehu, tak to je celkem na prd, je to malý, takže tady kousek, že jo, je poušť. Tak jsem se tam vydal, dokonce jsem si i poznačkoval cestu, dal jsem si tam ty vždycky cobblestone na to torči, abych to snadno vždycky našel, je to fakt kousek, je to tam za tou skálou, takhle ještě kousek. No a jak vidíte, tak jako opravdu písku snesu hromadu, ale říkal jsem si,
Když se tam jdu vydávat, kdyby se mi náhodou něco stalo, nechtěl bych přijít o ty věci, co jsem měl u sebe. Takže jsem si tady, normálně tady, takhle jsem, udělal truhlu a do ní jsem si dal věci, jo, včetně mýho oenchantovaného diamantového krumpáče. Já ještě to tady jednou proskoumávám, protože já tomu nemůžu uvěřit. No, no a normálně, a tak jsem si, pak jsem si takhle vykopal ještě tady tu na ten prostor, dal jsem si další dvě bedny vlastně. A ty bedny tady nejsou, já jsem je tady, jsem byly vycraftěný čtyři bedny, které už jsem tady měl dřív. A ty jsem vzal a dal jsem je prostě sem a další dvě sem. Do té spodní bedny jsem se vyprázdnil, dal jsem si tam všechny ty věci, ten diamantový meč, ta krumpáč. A tu horní jsem si říkal, že prostě do ní dám ten písek, až s ním přijdu. A teď jsem se právě vrátil tady prostě s úlovkem písku a nějakých dalších věcí, co takhle po cestě prostě kuře jsem nějaký zabil. No a ta bedna tady není. Naprosto skvělý, no aspoň, že teda tady zůstaly, že ty diamanty, které už jsem se dal dřív, ale prostě to, co jsem udělal předtím, než jsem vyrazil, a přitom jako Minecraft mi nespad, nic, prostě vůbec nic jsem nedělal, jenom jsem tam šel, natěžil jsem hromadu písku, vyrobil jsem si několik lopat. Tady to... No tady není ani to železo. Já jsem ještě, no... Takže prostě to, co jsem udělal předtím, než jsem se vypravil, tak to prostě zmizelo. Neuložilo se mi to, nevím, jestli jak jsem šel prostě dál, tak se to tady neuložilo a pak už se to ztratilo, vykašlo, tak je jako prostě, to mě fakt naštval ten Minecraft. No, takže jsem přišel o ten krásný, oenchantovaný diamantový krumpáč, no, tak jako skvělý, no, jako fakt je to bezva. A opravdu mě to štve, já tady mám nějaký ty, ale to jsem nechtěl, pojď sem. No, takže jako, ne, to mi nebude stačit na dvě bedny. Ach jo. Takže fakt jsem šťastný. No tak teď nevím, no. Já budu dodělávat tu farmu a ty stromy. To ale jako, pak jsem přišel a říkám, kde jsou ty bedny, tyjo? Prostě úplně jsem nechápal a teď se koukám, že ono vážně prostě zmizely. Nerozumím tomu, opravdu nevím, co se stalo. A opravdu mě to štve, protože ten krumpáč byl pro fakt super. Tady mám 21 skla. Já vám ukážu, jak mám rozdělanou tu farmu. A mám to teda klasicky jako předtím, prostě mám to 8 vysoký. Ta velikost je možná menší, ale to bude bohatě stačit. Pak ještě také na zem dělám glowstony a mezi ní nasázím stromy, normální ty klasický, který prostě rostou vedle sebe. A teda tu střechu, tu chci zaplnit sklem, aby tam ze zhora případně šlo světlo, že jo, i když ono tady jako toho moc neto, ale přece jenom nějaký světlo denní sem jde. Takže tady to prostě jako normálně vyplním sklem, proto jsem si šel pro ten písek, no. Takže to mě pěkně, pěkně štve a no, teď jsem se navíc dal blbě sklo. Bůh, je pryč. Takže asi teda pro dnešek se rozloučíme, protože já opravdu teď nemám náladu na to hrát něco dál, protože jsem pěkně naštvaný, že jsem prostě díky Minecraftu přišel o takový kus práce, to a hlavně o takový super věci, no, hlavně o ten krumpáč, no, nic jiného mi ani tak nejde, jako o ten krumpáč, jako diamantový krumpáč si teď udělám snadno, tady vemu tři diamanty a mám ještě na 10 krumpáčů, ale ty enchanty, že jo, já jsem tam měl ten, to štěstí, že jo, na něm, no, o to jsem přišel, no, a teď Bůh ví, co mi, co zase než nafarmím zase hromadu pavouků, abych měl nějaký aspoň tak 30. level. No, pak to voenchantím a nakonec skončím s nějakou blbostí na tom krumpáči, které mi bude k ničemu. No, takže jak říkám, jo, dneska sice asi to bude docela krátký, za což se tam omlouvám, ale prostě už nemám dneska náladu na to, abych nahrával dál, protože to musím to trošku rozdejchat a rozmyslet se, jak teda dál budu postupovat. No.
Každopádně vám děkuju za shlédnutí. Doufám, že vás to teda i přes tenhle nepříjemný konec aspoň trochu bavilo a chci vám všem poděkovat za hromady palců, komentářů a odběrů, který mám. Je to úplně super, díky moc a uvidíme se u dalších videí. Mějte se hezky, užívejte si, ahoj.